as we're living in these last days. Protože žijeme v dnech konce. And we can see the prophetic events fulfilling all around us. Vidíme, jak se všude kolem nás naplňují prorocké události. There are many that are anxiously asking the question. Mnozí se zájmem ptají otázku. Should we as God's people be living in the country? Měli bychom my jako Boží lid žít na venkově? Is it really important for us to leave the cities? Je to pro nás opravdu důležité, abychom opustili města? Well, I want you to see what the Bible says on this subject. Chtěl bych, abychom se spolu podívali, co Bible říká o tomto tématu. Go with me to the book of Luke chapter 17. Pojďme společně do Lukáše 17. kapitoly. In verse 26 the Bible tells us. V 26. verši Bible říká. But as it was in the days of Noah. Jako bylo za dnů Noé. Even so shall it be in the days of the Son of Man. Tak bude i za dnů Syna člověka. For they did eat, they drank. Protože tehdy pili a jedli. They married wives, they were given in marriage. Ženili se a vdávali se. Until the day that Noah entered into the ark and the flood came and destroyed them all. Až do dne, kdy Noah vešel do chorábu, přišla potopa a zničila je všechny. Likewise also as it was in the days of Lot. A tak tomu bylo také za dnů Lota. They did eat, they drank, they bought, they sold. Jedli, pili, kupovali a prodávali. They planted, they built. Pěstovali, stavěli. But the same day that Lot went out of Sodom. Ale ten den, kdy Lot vyšel ze Sodomy. It rained fire and brimstone from heaven and destroyed them all. Začala z nebe padat síra a zničila je všechny. Even so shall it be in the day when the Son of Man is revealed. Tak tomu bude také v den, kdy Syn člověka bude zjeven. Jesus in his wisdom. Ježíš ve své moudrosti, to prepare us for what is coming, ve které nás chce připravit na to, co přichází, he warned us, nás varoval, that the last days, že ty poslední dny, right before his second coming, těsně před jeho druhým příchodem, would be like the days of Noah, budou jako dny Noého, and the days of Lot, jako dny za doby Lota. And although these men lived at two distinctly different time periods. A i když tito lidé žili v dvou rozdílných časových etapách. There's something interesting. Je tu něco zajímavé. That we can see about the days of Noah and the days of Lot. Co můžeme vidět o dnech Lota a nebo o dnech Noé. Only a remnant were saved. Spasený bude jenom ostatek. In the days of Noah. Ve dnech Noha, Noého. Only eight. To bylo jenom 8 lidí. Noah and his family were saved in the ark. Noah a jeho rodina byli zachráněni v arši. And in the days of Lot. A ve dnech Lota. Only a remnant were saved from Sodom. Byl zachráněn pouze ostatek ze Sodomy. Lot and a few members of his family. Lot a pár členů jeho rodiny. So when we look at the days of Noah and the days of Lot. Když tedy porovnáme dny Noého i dny Lota. We learn. Tak se můžeme naučit, that only a remnant, že pouze malý ostatek, will truly be prepared, bude skutečně připraven, for the time of the coming of the Son of Man, pro tu dobu příchodu Ježíše Krista. And when we look at the lives of Noah and Lot, když se podíváme na život Noéma a Lota, we see a symbol, vidíme tam symbol, of those people, těch lidí, that will make up a remnant, kteří budou tvořit ten ostatek, that will be saved, který bude zachráněn. At the coming of Jesus. Při Ježíšově příchodu. In the book of Hebrews chapter 11 and verse 7. V Židům 11 verš 7. The Bible tells us something about Noah. Nám Bible něco říká o Noémovi. It says by faith. Ona říká vírou. Noah being warned of God of things not yet seen. Byl Noé varován od Boha o věcech, které ještě nebyly vidět. He moved with fear. Ale z bázní se posunul vpřed. And prepared an ark. A připravil archu. By the which he condemned the world. Čímž odsoudil svět. And he became the heir of the righteousness which is by faith. A stal se dědicem spravedlnosti, která je ve víře. Noah is a man of faith. Noé je tedy mužem víry. But God warned him about the flood that was coming. A varoval ho Bůh o potopě, která přichází. Noah didn't wait to see the flood. Noah nečekal, až tu potopu uvidí. He believed the word of God is truth. On uvěřil Božímu slovu, že je pravda. And because he believed God's word. A protože mu uvěřil. He followed the instruction that God had given him.
Následoval jasné instrukce, které mu Bůh dal. To prepare an ark. Aby připravil archu. And this ark. A tato archa. Was going to be the means of salvation. Měla být prostředkem spasení. For every other person. Pro každého dalšího člověka. That would receive the warning. Který přijme toto varování. That the crisis was coming. Že přichází krize. And that ark was a huge structure, friends. A tahle ta archa, to byla pořádná konstrukce. Wasn't something that Noah could build in the midst of a city. To nebylo něco, co by Noé mohl postavit uprostřed města. Noah lived out in the countryside. Noé žil na venkově. We had enough area and property. Kde měl dostatek prostoru a pozemku. To do the work that God had called him to do. Aby mohl dělat to dílo, ke kterému ho Bůh povolal. And that was to prepare an ark. A to, aby postavil ark. That ark was big enough. Archa byla dostatečně velká. Not just for his family. Nejenom pro jeho rodinu. But for every person in the city. Ale pro každého člověka v tom městě. That would receive the warning. Který přijme to varování. That destruction was coming. Že přichází destrukce. For Noah to do the work that God called him to do. Aby Noah mohl dělat to dílo, pro kterého Bůh povolal. There was no way that he could be in the city. Nemohl být žádný způsob, jak by mohl být ve městě. And for us to do the work that God has called us to do. A abychom my dělali dílo, pro které nás Bůh povolal. To make preparations. Abychom učinili přípravu. For the crisis that is rapidly coming. Pro krizi, která rychle přichází. And to help others in this world. A abychom pomohli ostatním v tomto světě. To escape the destruction. Aby se této destrukce zbavili, ochránili před ní. Like Noah. Tak jako Noah. We need to be locating our families. My potřebujeme umístit své rodiny. In the countryside. Na venkov. Where we can be planting. Tam, kde můžeme pěstovat. And building. Kde můžeme stavět. Because. Protože. The crisis is coming. Krize přichází. And what about Lot, you say? A možná řeknete, a co Lot? Lot lived in the city. Ano, Lot žil ve městě. Lot lived in Sodom. Žil v Sodomě. Well, look what the Bible says about him. A podívejme se, co říká Bible o něm. In the book of 2 Peter chapter 1. 2 Peter chapter 2, rather. V 2. Petrově, v 2. kapitole. 1 Peter chapter 2. Aha, je to 1. Petrova kapitola. Beginning at verse 7. 2. verš 7. The Bible says, and saved just Lot. A byl zachráněn jen Lot. Vexed with the filthy conversation of the wicked. A tak ta neslušná konverzace těch bezbožných. For that righteous man dwelling among them. Protože byl z takovéhoto prostředí, ale žil mezi nimi jako spravedlivý muž. In seeing and hearing. V tom, co viděl a slyšel. Vexed his righteous soul from day to day. Tím trápili jeho spravedlivou duši den ze dne. With the unlawful deeds of the ungodly. Nespravedlivými činy bezbožných. Lot was living in the city. Lot žil ve městě. And the Bible tells us. A Bible nám říká. That as he dwelled among them. Že tak, jak mezi nimi žil. As he daily had to see and hear. Když denně musel vidět a slyšet. The works of sin and wickedness. A dílo hříchu a bezbožnosti. It caused vexation to his own soul. To působilo na jeho duši ke smutku, k trápení. And the only way that God saved Lot. Jediný způsob, jak Bůh zachránil Lota. And his family. A jeho rodinu. Was not in Sodom. Nebylo v Sodomě. The angels had to drag them so that they might escape from Sodom. Anděle ho museli vytáhnout ze Sodomy, aby z ní mohli uniknout. And unfortunately, a na neštěstí, even after his family escaped from the city of Sodom, přesto, že jeho rodina unikla z města Sodomy, because they had spent so much time there, protože tam trávili tolik času, his daughters, jeho dcery, had become thoroughly infected with the wickedness of that city. Byli pořádně prostoupeni bezbožností toho města. So that although they had escaped from Sodom, takže přesto, že unikli ze Sodomy, the perverse thinking and practices of Sodom, ty perverzní myšlenky a praktiky Sodomy, continued to live within them. Trvali a pokračovali v nich. This is one of the reasons why we're told by the servant of the Lord. A to je jeden z těch důvodů, proč nám služebnice Páně říká, Sister Ellen White, Ellen Whiteová ve svých spisech, that if we have children, že pokud máme děti, we need to get out of the cities, out of the cities. This is the message for God's people.
Musíme vyjít z měst, bydlet mimo města. To je poselství pro Boží lid. So that we are not daily bombarded. Abychom denně nebyli bombardováni. By having to see and hear. Tím, že budeme muset vidět a slyšet. The works of sin. Skutky hříchu. That seek to tempt us. Které nás stále budou pokoušet. And distort our characters. A likvidovat naše charaktery. So that we will not be. Abychom nebyli. What Jesus made us to be. Tím, co nás Ježíš vytvořil. And that is intelligent creatures. A to je inteligentními bytostmi. That reveal the beauty of his character. Které zjevují nádheru jeho charakteru. In the last days. A v posledních dnech. God will have a people like Noah. Bůh bude mít lidi jako Noah. And that Lot. And like Lot, a jako Lot, that will be saved. Kteří budou spaseni. A people like Noah that will now be preparing. Lidé jako Noé, kteří se nyní budou připravovat. For the crisis that is coming. Pro krizi, která přichází. And a people like Lot. A lidi jako Lot. That will grab their children. Kteří vezmou své děti. And escape from the cities. A utečou z měst. So that they do not have to experience. Aby neměli tu zkušenost. The destruction that is coming. Zničení, které přichází. Jesus himself will warn us. Ježíš sám nás předem varoval. As the abomination of desolation is coming. Jak přichází ohavnost spustošení. Which for us in these last days. Která pro nás v těch posledních dnech. Will be the issue of the mark of the beast. Bude otázkou znamení šelmy. In Matthew 24 and verse 20. U Matouše 24:20. The scriptures tell us. Nám písmo říká. But pray ye. Ale modlete se. That your flight. Aby váš útěk. Does not take place in the winter. Nebyl v zimě. Neither on the Sabbath day. A nebo v sobotu. Friends. Přátelé, when you look at the winter and the Sabbath day, když se podíváte na zimu anebo na sobotu, they seem like they're two things that are foreign from one another. Tak zdá se, že jsou to dvě věci, které jsou od sebe vzdálené. But when you look at them closely, ale když se na ně podíváte, tak you see that they have one very strong similarity. Zjistíte, že mají jednu věc společnou. They both demand preparation. Obě vyžadují přípravu. You have to prepare for the winter. Potřebujete se připravit na zimu. Make sure you have warm clothing. Mít jistotu, že máte teplé oblečení. Wood chop to heat up the fireplace. Že máte nasekané dřevo, abyste se mohli zahřát. Make sure that there's food in the pantry. Mít jistotu, že máte zásoby. Because if you don't make preparations protože for the winter, pokud nemáte přípravu na zimu, the cold season can kill you. Tak ta studená, to studené období vás zabije. And as commandment keepers, a tak jako ti, kteří zachováváme přikázání, we know that the fourth commandment instructs us. Víme, že to čtvrté přikázání nám dává instrukci. That 6 days we should labor and do all our work. Že máme 6 dní pracovat a dělat veškerou svou práci. But on the seventh day, ale 7. dne, that is the Sabbath of the Lord our God. Je sobota našeho Pána. And in it we should not do any work. A v ní bychom neměli pracovat. Because we were supposed to make all of the necessary preparations. Protože jsme měli udělat všechny ty nutné přípravy. For the Sabbath day. Pro sobotu. During the previous 6 days. Během těch předchozích 6 dnů. You see, the winter and the Sabbath. Víte, zima i sobota. They demand preparation. Vyžadují přípravu. And Jesus is warning us. A Ježíš nás varuje. That we do not try to flee the destruction that is coming. Abychom se nesnažili uniknout před tou destrukcí, která přichází. Before it's too late. Dříve, nebo abychom před ní neutekli příliš pozdě. For us to make preparation. A že nejprve musíme se připravit. Now is the time to prepare. Teď je čas, nejvyšší čas se připravit. And country living. A život na venkově. Is a part of the preparation. Je součást přípravy. That we've been given in the Bible and the spirit of prophecy. Kterou nám Pán Bůh dal skrze Bibli i ducha proroctví. That is necessary for us to engage in. Která je pro nás nutná, abychom se do ní zapojili. So that like Noah. Aby tak jako Noah. We can be prepared. I my jsme byli připraveni. For the coming crisis. Pro přicházející krizi. May God help each one of us. Kéž Pán pomůže každému z nás. To earnestly pray. Upřímně se modlit. And ask God to lead us. A prosit Boha, aby on nás vedl. And provide for us. A zabezpečil pro nás. So we can come out of the cities in which we're living. Cestu, jak vyjít z měst. And get into the countryside.
a dostat se na venko, where we can be learning more about Jesus. Kde se můžeme naučit více o Ježíši. Seeing the beauty of his character in creation. Kde můžeme daleko více absorbovat krásu jeho charakteru skrze jeho stvoření. Planting our gardens. Kde můžeme se zasadit v naše zahrady. And helping others. A pomáhat druhým. To be ready. Aby také oni byli připraveni pro druhý příchod Ježíše. God bless you. Kéž vám Pán žehná. And whether you like it or not. Ať se vám to líbí nebo ne. The truth is the truth. Pravda je pravda.